The Offspring. Vypadají jako pankáči, ale jsou to milionoví biznismeni. V roce 1994 vydali Smash na nezávislém labelu. Prodali ho 11 milionů kopií. Je to nejprodávanější nezávislé album všech dob. Tím si koupili svobodu. Prodali svou duši za 35 mega. Celý svůj hudební katalog, hity, které znáš, prodali za 35 milionů dolarů v jedné transakci. Udělali z hudby investiční aktivum. Jejich frontman je Genius, zpěvák Dexter Holland má PhD v molekulární biologii a jeho vedlejšák, úspěšná značka pálivé omáčky Gringo Bandito. Jeho majetek je 65 milionů dolarů, což je v českých něco přes 1,3 miliardu. Jejich komerční úspěch si ale vyžádal daň, soudní spory s Basákem a vyhazov bubeníka kvůli odmítnutí očkování, ale to je cena za biznes, který nikdy nezastaví turné. Tak co, je The Offspring pořád punk? Dej mi vědět do komentářů a přijde i tvoji oblíbenou skladbu.